To všechno rybářsky říkáme i potom latinskými výrazama, takže kdo bude potom studovat dál na střední vysoké školy, tak se bude učit i latinské výrazy. Takže když byste někdy slyšeli tady ty latinské výrazy, Cyprinus carpio, latinský výraz pro kapra obecného. Takže jsme povídali, takže tady ten kapr má na těle víc šupin, tímhle míň, takže my to potom ještě dál třídíme na kapra šupináče, šupinatého a kapra hladkého. Ten má šupiny jenom při základech ploutví, takže to je tady to jednoduché rozdělení u kaprů. Poznali jste ji? Štěká. Tak vám ukážu ten rozdíl oproti kaprovitým rybám. Má velkou. Má je tam? Jo. Má je vyčištěný? Zdá se, že jo. A ještě úplně samozřejmě větší velikosti, jo. Tohle je štika do 2 kg. Co je potravou štiky? Plankton, malý ryby, potravní rybičky a ta je zrovna jedna tady je, lotice nebo perlín. Jo, tohle je úplně ideální, co by si dneska dala. I ta velikostně, tahle štika k obědu je tohle. Perlín ostrobřitý, červené poutvičky, potravní ryba, nedorůstá větší velikostí, jo, většinou.